Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači. Máme dnes 19. května 2023, krátce po 17. hodině a já vás vítám u pořadu, který je společný pro studio Itálie a studio Kladno. Vedle mne, jako vždy, sedí Martin. Hezké odpoledne, vážení posluchači. A my tady probereme všechno dneska. Tak a na dalším drátě by měla sedět Monika. Moniko, slyšíš nás? Haló, haló. Sedím na drátě, je mě slyšet? Je tě slyšet, je to výborný. Takže já tím zdravím z toho drátu. Ano, do éteru. Takže řešíme Řešíme všechno zvuku. Možné, já ještě jenom k tomu dodám, že Monika tentokrát, byť je to studio Itálie, tak je tady v Čechách a my si ji tady užíváme doma. A ona určitě vám řekne, proč je tady stále a proč vlastně nemohla si vychutnat italské záplavy, které probereme za chvíli a tak dále. Spoustu informací. Já předám Monice slovo a Moniko, a zeptám se, co je u vás nového, co Meloni a co Zelenský? No, tak to si teda zrovna nahodila takové téma, které ještě furt spousta lidí, včetně mě, nějakým způsobem se snaží strávit. Není to jednoduché, nicméně, co Meloni, no tak jako já začnu asi tak na otázky nebo témata, kterými lidi posílají a můžu říct, že během toho týdne, kdy to vlastně prakticky uplynulo od toho setkání, ano, tak jako dostala jsem opravdu stovky zpráv, jo. A musím říct, že ani jedna nebyla pozitivní. Uh-huh. Takže bohužel jako musím stále opakovat to, co jsem vždy říkala a to i samozřejmě před tím, než se Meloni stala premiérkou, že jako to nebude žádná sranda, že tam je prostě ten Aspen a je tam jiná vize, jiná rétorika, jiný sluha asi nebo pán. Prostě ta zahraniční politika opravdu jako lidma teda mává. Ano. Aspoň tedy s vlastencama, který se o to zajímají a kterým samozřejmě na vlastní zemi záleží. Takže opravdu všeobecně ze všech zpráv, které mě přišly, podívala jsem se na sociální sítě, tak nějak nakoukla jsem do různých skupin, do různých chatů a opravdu je tam i u lidí, kteří jásali a kteří tedy volili, že jo, dávali ty protestní hlasy, tak tam je velké zklamání, co se týče teda té zahraniční politiky jako takové, kterou Meloni provozuje nebo praktikuje. Jo, začalo to vlastně tím, jak to zopakuji, tím, že prostě ještě těsně před těma volbama minulý rok prohlásila, že jako v žádném případě nehodlá být slabý článek na to, takže ano, by byla bývala schopná i jakoby nejít v té středopravicové koalici do voleb. Bohužel lidi, kteří se aktivně, jak bych to řekla, zajímají o politiku a trošku rozumí těm systémům, tak jako když není jiná alternativa, tak prostě nedá se nic dělat. A v té středopravici se prostě muselo jít, jelikož všechno ostatní bylo horší. Ano, to je pravda. To je v politice právě takové to, co je potřeba prostě kolikrát něco spolknout za vyšší cíle a na nějaký to třeba
získání možností něco nějakým způsobem teda alespoň umírnit a nebo do budoucna opravdu mít to slovo a nějakým způsobem to zlepšit a třeba i v budoucnu prosadit. Takže ta středopravice je jaká je, Lega a Forza Itálie mají ty procenta, který mají a samozřejmě Meloni velí a velice nerada, co vidím teda z kuloárů, se vůbec jakoby radí nebo aktivně jakoby prostě nejraději bych chtěla jakoby všechno vlastně rozhodovat sama s tou svojí majoritou, samozřejmě s tou svojí většinou, že jo. No, takže ona má vlastně, jako... Moniko, že ti do toho skočím, v podstatě tady ten, jak bych to řekla, tady ten bod vládnutí je dost podobný tomu, co má, co mají socialisti. Partito Democratico. To je vlastně stejný, když to tak řeknu. Oni no. Vlastně to jsou stejné notičky. Tam je právě jako často v těch prohlášeních různých lidí a třeba i nějakých těch politických komentátorů, takové to jako, že jde ve stopách Draghiho poměrně vysokém procentu jako těch otázek, které se řeší, jo. Ne ve všem, protože samozřejmě některé ty body jsou stěžejní a které se podobají nebo jsou skoro stejné, některé, že jo, s Ligou a třeba s tou Forza Italia, ale ne jakoby úplně takové to předvolební a vůbec jakoby minulé léta, takové to prostě vyřvávání a ty takové, jak bych to řekla, teatrální výstupy, které se samozřejmě velice líbí, ona umí, že jo, takže jako dodává to takovou jako chuť a tady máme někoho, že jo, kdo to všem nandá prostě a kdo se za nás postaví a bude to natvrdo a bude to rychle a nebude, jo, tak si to lidi prostě mysleli a že tam nebude prostě ustupovat na ničem, že jo. Nicméně jako momentálně teda je to velice měkké, veškeré toto, jako co mělo být tvrdé jakoby a razantní, ta prohlášení, takže je to takové hodně ústupkovité. Dokonce bylo často i jakoby nějakým způsobem, a samozřejmě to nenajdete nikde jako moc jakoby napsané, i když některé noviny to pustili, některý novinář zaslechl, že jo, a řekl a napsal, ale jakože teda Matteo Salvini, že by neměl jakoby tak razantně prostě se pustit, on se pustil do své práce ministra, že jo, velmi razantním způsobem, že to vypadalo jakože trošičku jakoby půjdou zprávy o Meloni jakoby do pozadí, ale samozřejmě na té vnitřní národní politice do zahraniční politiky se to z toho jeho místa vlastně tak jakoby nerezonuje, ale jako na domácí půdě opravdu jako tam to bylo takový docela zajímavý, ale on opravdu jede a získává jakoby spousta hlasů zpět, třeba těch lidí, kteří prostě to jakoby dali protestně Meloni kvůli tomu, co se dělo, že jo, samozřejmě ta minulá vláda, hlavně ten covid, že jo, a to jednání vlastně, které bylo a to povinné očkování, že jo, a takové, jo, takže ten si samozřejmě získává mnoho hlasů zpátky, protože vlastně otevírá veškerý, protože on to není jenom jakoby v tom ministerstvu, to není jenom post ministra dopravy, ale jakoby infrastruktur, to znamená stavby železnic a mostů a silnic, takže otevřel a sehnal projekty i hlasy na to, aby se otevřelo spousta pracovních míst a projektů, které třeba stagnovaly 10 až 20 let už dokonce. Tím pádem konkrétně se dostali lidi k práci, jelikož samozřejmě to obrovské
procento nezaměstnanosti, to je prostě něco šíleného v té Itálii. No a takže on jako v té národní politice, můžeme říci, jako jede velkým tempem a dobrým směrem. Ale vraťme se k Meloni. Takže, jak jsem řekla, to velké zklamání opravdu vlastenců, tedy co se týče hlavně té rétoriky týkající se teda posílání zbraní na Ukrajinu a takové to opravdu až nepříjemné se objímání, usmívání a lidi říkají většinou jakoby se otírání o prezidenta Ukrajiny, ano. Tak to je opravdu velice, je to nedůstojné, myslím si, že toto mohla si vynechat, i když by jako jela tu rétoriku, kterou jede, tak ale opravdu takové to zbytečné teatrální se objímání, úsměvy a prostě ta láska v očích, jo, jak to vypadá a takové to samé prostě je to ne, jako nedokážu to ani pořádně psát. No, je to divadlo, že jo? Divadelní představení. Fotografie a to, ale je to opravdu nedůstojné a je to jak takový ten rudej hadr prostě před tím bíkem v té koridě. Je to úplně zbytečný a lidi jsou opravdu naštvaní. V Itálii to opravdu nesou velice špatně. A samozřejmě se objevilo spousta i karikatur, že jo, a všeho, ale tak to jako to k tomu patří. Tak on tam Zelenský nemá zrovna nejlepší renomé. Jako, jak říkám, jakmile nejste progresivista, i když jako který teda měli ty notičky samozřejmě taky, že jo, plus minus stejný pány a tak dále, jako vlastně jede ten Aspen, že jo, řádně plní prostě ty, to očekávání toho Aspenu, že jo, připomenu ještě, že má vlastně ve vlastní straně dokonce ředitele italského Aspenu, ona je členkou a má tam ve Fratelli Italie dokonce teda ředitele italského Aspenu, takže je to opravdu, jo, jako každý, kdo ví, co to znamená, tak si může udělat vlastní jakoby úsudek na to. Úsudek, ano. No, ale jak říkám, v sobotu se to opět neobešlo bez teda objímání, bez toho, jako aby to vypadalo jak láska na celý život, že jo, a tak dále. Nicméně, jako to, co jako většinu lidí prostě docela dorazilo, jsou potom následně taková ta prohlášení, že jo, když jsou ty tiskovky, že jo, tak jako si lidi říkají, aha, no tak jako co zase jako bude, co zase řeknou, no ale tak nakonec to dopadlo tak, že vlastně řekla, vsaďme se, že Ukrajina vyhraje, jo, jako taky naprosto zbytečná věta, která prostě provokuje. Přesně tak, jako když prostě tamhle dráždíte hada bosou nohou, jo, úplně zbytečný, no Mattarella, že jo, prezidentem prohlásil, jsme po vašem boku, že jo, Zelenskýmu prostě jsme s Ukrajinou a tak dále. No jediný teda, kdo Zelenskýho nepotěšil, jo, protože samozřejmě Zelenský byl i na návštěvě u papeže, no tak ten ho teda nepotěšil, protože evidentně nekáplo z vatikánského trezoru nebo pokladu ani ň s tím, že Bergoglio mu jako ujistil nebo mu nabídl s tím, že se jakoby, že by byl jakoby takovým prostředníkem třeba nějakého toho vyjednávání míru, jo, že by se jako, no a na to teda
Na to teda jakoby Zelenský prohlásil, že má jako, že jako cítí jako samozřejmě úctu k papežovi, ale že žádného prostředníka nepotřebuje. Ano. Takže tam je jasný, že jako tam prostě prachy a žádný letadílka a zbraně a takové věci jako tam teda z Vatikánu nekáplo. Takže to jako je takový... No, tam to vyznělo opravdu prapodivně. Tam v podstatě Zelenský říká, že nepotřebuje od nikoho žádné rady, protože papež mu rady dával a on očekával, tak jak se říkala, teda peníze. A já jsem se zmínila ještě o tom Zelenském, ono, když ho vidíš, tak ten jeho způsob mluvy, vystupování a to, co říká, tak... vlastně potvrzuje to, co si mnoho lidí o ně myslí, a sice, že je závislý na nějakých drogách, říkají mu kokainista, a tak myslím, i v té Itálii, že se to tak, jakože ty lidi to vnímají. Kokainomane, o něm lidi, tak to mluví lidi, vnímají to takhle, jako jsou některá prohlášení, jako když ho člověk sleduje, jsou prapodivná, takže tak toho nazývají někteří lidé, ano, to máš pravdu. No, ještě další věc, která teda zvedla prostě Itálii úplně jakoby, jako, jak se říká, z židle, bylo, on byl samozřejmě jako hvězda, že jo, pozván do nejsledovanějšího diskusního pořadu v televizi Rai 1, takže to jsou veřejnoprávní média, něco jako ČT1, no a tam teda jako ukrajinský prezident v Itálii jakoby prohlásil v tomto pořadu, že Italové musí pochopit, že buď nám pomohou se bránit, anebo budou donuceni bojovat. Ano. Šílený, prostě jako to člověk nemůže ani komentovat slušně. Jako tady opravdu on nechce v žádném případě žádná mírová jednání. Tam to prostě jede stále stejnou rétorikou na sílu, na peníze, na zbraně. No a jak ještě teda jednou zopakuji Melonino prohlášení, že jako vsaďme se, že Ukrajina vyhraje, no tak jako to opravdu, jak říkám, bylo naprosto zbytečné, jako aby premiér jakéhokoliv státu samozřejmě, prohlásil něco takového, podle mě je to velice závažné prohlášení. Závažné a servilní. Tam je zajímavá věc, že vlastně všichni se staví, teď vlastně občani, vy ty peníze ani nepotřebujete, tak nám to dejte, teď je to na dobrou věc a je jedno, jestli potom nějaké peníze budete mít, nebo to nepotřebujete, že? Dále připomenu, že asi to bude, já nevím, teď to jsou 2 týdny přibližně, každopádně není to tak dávno, kdy proběhl v Římě takový sjezd na vlastně rekonstrukci Ukrajiny, jo? Takže tam byly samozřejmě přítomní i různí ukrajinští představitelé a tak dále. A byly tam vlastně celá vláda, že jo, politici a tak dále. Prostě a mluvilo se tam jakoby o rekonstrukci Ukrajiny a tam zaznělo další velice závažné prohlášení ze strany Melony, kdy teda jako tam prohlásila tím, že jako je potřeba okamžitě z rekonstrukcí započít a udělat a že samozřejmě Itálie se bude tomu v tom angažovat v rekonstrukci Itálie, aby potom aby Ukrajina mohla vstoupit do Evropské unie. Jo, takže taky zase absolutně nevhodné prohlášení, tak jako to předtím, které jsme citovali. Tak oni akceptují pouze jeden scénář, a to, že Ukrajina vyhraje. Oni si nepřipouštějí ten scénář, tohle za A, tedy scénář za B, kdy teda to bude jinak, a tuto alternativu prostě jaksi vůbec
nechtějí si připustit, takže jedou podle toho plánu, co si představují, podle svých představ. A nakonec my jsme na tom stejně. Tady ten plán pomoci, ten už je vytvořený prakticky rok a nám, České republice, bylo přisouzeno území na Donbasu, na kterém by se měla česká strana podílet ještě se Švédskem, tedy na obnově, až Zelenský tu válku prohraje. Mimochodem, jako je to ruské území, jo, aspoň teda tak, jako si to tam lidé v referendum odhlasovali, takže to vůbec není žádná legrace. V případě, že by tam šel někdo obnovovat bez souhlasu Kremlu, tak asi by se se zlou potázal. No a nebo by taky, když už to tedy chtějí se na tom podílet, na té obnově, tak by to už rovnou mohli teda předat i třeba té ruské straně. Teď samozřejmě si dělám legraci, ale tak jako bylo by to logické, když chtějí teda pomáhat, že tam, kde v současné době teda to není, je to pod vlivem teda toho Ruska, abych tady na tom tenkém ledě, abych to řekla dostatečně zřetelně a nikoho se nedotkla. Asi tak. No, ano, jak říkal. Jako, když to jako tady není o to, že bychom diskutovali, že musí vyhrát jeden nebo druhý. Tady jde o realitu, jak se věci mají momentálně. Ano. A já to říkám v souvislosti s mírovými jednáními. Oni si nepřipouští mírový jednání, o to jde. Je spousta činitelů, kteří by nejradši, jakoby, aby probíhaly mírová jednání, protože co si budeme povídat, děti nám všem jde o ty lidi, kteří tam trpí a kteří k tomu přišli jak slepý houslík, že jo? Jako kteří tam umírají tady. Představ si, Moniko, že ministr obrany Británie, Spojeného království, prohlásil, že příštích 10 let, že se musí vytvářet obrana a dále, že svět je daleko horší bezpečnostní situaci a že skončila anomálie míru, který byl po druhé světové válce. Takže ano. Podle pana ministra mír je anomálie a normální je válčit. A když potom nebude zase nějaký ten nepřítel, porazíme to Rusko, tu Čínu, tak se zase najde nějaký vnitřní nepřítel, se kterým se zase bude muset bojovat, aby to bylo. A když potom to skončí, tak přivetí mimozemštěně a opět se bude zase válčit. Ale já bych se ještě vrátila k té obnově té Ukrajiny. Jo, v rámci té obnovy Volodymyr Zelenský vytvořil radu pro reintegraci Krymu do Ukrajiny. A to jsou teďka úplně nové věci. Jo. Vytvořil poradní sbor pro reintegraci a že pokračují v práci na osvobození Krymu. A vzhledem k tomu, že teda počítají, že ho osvobodí, tak právě připravují tady tu reintegraci. Já nevím, jestli jsme v normálním světě, nebo jestli jsme teda někde v blázinci, občas mi to tak přijde. Mně taky. Já bych ještě, když už jsme tady, se tady bavili o tomto, řekla novou, nebo novinku, kterou jsem dostala přímo z Finska. Mám tady i odkaz na normálně deník finský a jenom pro info, Rusko zmrazilo finskému diplomatickému sboru v Rusku všechny účty a samozřejmě občanka z Finska se celkem diví, tam čtu, že to udělali až teď, potom vlastně všem honem jakoby vstupu do NATO a těch věcem, takže je to oficiálně napsané v normálním deníku. Ano. Tím, že teda mají, že se stalo toto. Mhm.
takovou informaci. No tak to zmrazení, že jo, které chtějí teda využít na obnovu Ukrajiny, tak k tomu došlo i v jiných zemích, v Německu a prostě v dalších zemích, kteří, dá se říct, že tady přestali vůbec platit nějaké zásady, nějaké smlouvy a diplomacie a tady se prostě krade. No, jedním slovem. No, takže teď on prostě finský diplomatický sbor má zmražený všechny účty v Rusku. Ano. Takže tam s nima nemůže disponovat. No, a ještě teda bych řekla k tomu, co mě psali lidi ohledně teda právě Melony, protože samozřejmě tak jako ještě furt stále rezonuje právě to, co jsme říkali, ta její taková ta obrovská servilnost vůči teda přímo Zelenskýmu, jako ano. Takový samozřejmě, co si budeme povídat, když je někdo premiér, tak se musí setkat s každým, že jo, jsou tady prostě vztahy, že jo, které tyto funkce samozřejmě předpokládají, ale opravdu nemusí se takovým teatrálním způsobem o něj otírat stále a objímat se. Stačilo by slušné podání ruky a jednání. Jo? Takže toto jako lidé, kteří jsou velice moderovaní, který já znám a který se většinou moc jakoby nevyjadřovali, protože znají samozřejmě povinnosti určitých vlastně funkcí, jo, tak ale už i oni tady prostě už komentují, že teda opravdu takovýmhle způsobem, jako je to velice nepříjemné. A jako vidí to dost jakoby špatně, že to háže špatné světlo vyloženě na celou Itálii jako takovou, která prostě díky vlastně chování premiérovi vypadá, jako že všichni prostě jsou na tom takto, jo, protože říkají samozřejmě, že vláda by měla, a my víme, že to tak není, reprezentovat vlastně vůli lidu, dnes je to právě naopak i v České republice, že jo, takže to samozřejmě lidi vědí, že to tak nemusí být, ale na oko to tak opravdu působí s tím, že oni i vlastně k tomu píšou, že jo, a co se týče tý nelegální migrace, že jo, takže tam taky samozřejmě vzpomínají na ministra vnitra Matea Salviniho, který se nebál a jakoby dal se v šanc ve své funkci a udělal opravdu maximum pro to, aby zabránil nelegální migraci. No a tady vidí opravdu po tom, co nám Meloni koulela očima na pódiu a křičela na plnou pusu sliby těch nějakých lodních blokád, které všichni víme, že se nedají dělat. Jo, tam jsou zase jiné věci, že jo, nějaký zákony a dopady a situace, tak teďko v ní vidí naprostou měkotu teda, která by jako a neriskujíc vlastně to, co zažívá ještě dnes Matteo Salvini a to, že je popotohován soudy prakticky každý měsíc někde tamhle v Palermu u soudu, že jo, v soudní hale. Je takový bunkr, jo, vyloženě. No já si pamatuju, že také pan Rakušan tady sliboval, že tady byly nějaké problémy s migrantama, jak to vyřeší, jak vyřeší tamhle tohleto, když začala válka na Ukrajině, tak tady byli šikanováni ruští studenti, taky sliboval, jak se to vyřeší, jak bude spravedlivý. No a nakonec z toho byla jenom mediální proklamace, ale teďka se řeší, co kdo tamhle udělal na demonstraci, teďka se hledají podle fotek ty zločinci. Ty zločinci, a záleží co taky měli na tom, třeba Zetko jasně. Na baťohu, jo, tak to, co si budeme povídat. To je událost prostě dne a
takovýhle věci, no a pak se taky řeší, co kdo řekl v nějakém rádiu, jaký věty kdo řekl někde v nějakém streamu a na základě toho se samozřejmě ten stát zadlužuje, protože se to potom řeší soudy, jsou nějaké vězení a samozřejmě to stát zaplatí, takže samozřejmě opět nezodpovědná politika a jenom se předvádění těch státních orgánů, aby ukázali, jaký jsou chlapáci v úvozovkách. No, jako je to směšné, protože vemte si to na nějaké demonstraci, kdyby tam měl kdokoliv teda na baťohu kosočtverec, tak to nevadí, ale když je tam Zetko, tak to vadí. Takže je to úsměvné, opravdu jak malé děti. Ano, co se týče kosočtverce, tak v pondělí, když jsem jela tramvají, tak jsem viděla osobu dvoumetrovou, která měla na, řeknu osobu, nevím, co to bylo, ale jakoby na černém tričku se tam houpal duhový kosočtverec velkých rozměrů, takže a na baťušku jakoby tam byla nějaká ta placka s ukrajinskou vlajkou. To je v pořádku. Jenom ještě tak na doplnění, my samozřejmě nesouhlasíme s nějakýma těma znakama, protože si myslíme, že když se někdo projeví nějaký jiný názor, než prostě razí oficiální mainstream, tak by měl se prostě vyjádřit jinak. Těch možností tady je prostě tuny. Je potřeba zapnout také hlavu a také třeba se chovat třeba i uvážlivě, když voláte do rádia, protože pak škodíte sami sobě a prostě, ano. Když je někdo naštvaný, tak by měl prostě použít hlavu a myslet u toho, co říká. Moniko, takže jak vidíš, je to vše stejné. Já ještě se zeptám, protože to opravdu hodně rezonovalo nejenom v Itálii, ale i světovým tiskem, jak návštěva Zelenského u papeže, tak vlastně i teda to chování té Melony, ale což nebylo nic nového, protože když na podzim se viděli v Německu, myslím, že to bylo v Mnichově, nebo viděli se tehdy, to byla nějaká bezpečnostní konference, no tak v podstatě tam docházelo k tomu, jak bych to řekla, těm kontaktům tělesným mezi Meloni a Zelenským taky. Ano, je to v jedno, ale ono už tam docházelo, když už byla i v Kyjevě přece, že jo, tam to úplně jakoby začalo poprvé. Já bych ještě teda připomněla, připomněla jsem, když jsem mluvila teda jako o papežovi, že vlastně den předtím Meloni se setkala s papežem, mluvili tam samozřejmě o tom na téma jako porodnost, že jo, a klima a tyhle ty věci, ale takové to zbytečné provokování, jo, jako bych to takhle zase řekla. Já třeba tyhle ty věci, jako my je máme trošku jinak, ale v Itálii samozřejmě s tím Vatikánem a samozřejmě s pobožností, která je tam mnohem vyšší, že jo, je to tam prostě tradice, takže se tam ctí samozřejmě spousta církevních svátků a dokonce i takových, jak bych to řekla, tradic vyloženě i třeba oblíkání, jo? Že třeba pro nikoho v Itálii normálně by jako nenapadlo, nebo i když chodili tam různě tak ty návštěvy, jako třeba když si je papež jako tu audienci povolil a tak dále, tak tam nikdo nechodí v bílém, protože jenom papež je tam v tom bílém. Jo, takže je to taková, jakoby, nevím, jestli je to psaný, ale nepsaný zákon určitě. No a Meloni tam v ten pátek, teda ten den předtím, než viděla Zelenského, přišla celá v bílém, měla takovej, jakoby, delší taliér, jak se tomu říká, s kalhotama, kalhotový kostým s dlouhým jakoby sakem, bílá, takže tam prostě bylo vidět jako celý bílej papež a celá bílá Meloni, která nakonec jako hodně pobožní lidé právě to
komentují, se chovala i nevhodně na konci, protože jakoby zase ten kontakt jakoby na papeže, na ruku, na rameno, že jo, když se tam jakoby smáli, protože papež nakonec, když teda to jakoby skončilo, ta jejich audience řekl, no tak dnes jsme teda oblečeni stejně, že jo, takže on to jakoby připomněl v tomto duchu, ale samozřejmě to bylo myšleno teda tím, jakože jo, že prostě vlastně porušila takovej, takovou tu etiketu. No, a, ano, jakoby, ano. Tak, ale on, no, to bylo bílé to slovo. Mít k papeži je tabu. Asi tak. No, tak přesně. Jo, tak si taky myslím, že to bylo úplně zbytečná provokace, protože samozřejmě tím vložila do úst progresivistům a nepřátelskému tisku spousta argumentací, která jí zbytečně jakoby ukázala ve špatném světle, takže myslím si, že člověk v takové funkci na toto si asi bude muset dávat pozor, nebo by si měl dávat pozor. Myslím si, že tím, že vlastně vyrostla v Římě a tyhle ty věci by měla znát určitě, jo. No, třeba my je třeba nemusíme znát, protože my nejsme tak jakoby, že jo, úplně, jo, nemáme to jakoby tradici jako takovou prostě, že hodně, jakože opravdu často do toho kostela a tak dále, nemáme tady ten Vatikán, ale tam se to jako no, děti učí, že jo, tam prostě s tím lidé žijí, je to jiný kraj a jiný mráv, když se to tak řekne. No, když už teda kritizujeme nevhodnost oblečení, tak bych možná tady taky zmínila opět Zelenského a jeho tričko. Mikinku nemá takovou tu mikinku, takovou tu. Tak byl jsem i v Itálii, byl on, ano, jel po Evropě, že byl v různých zemích, ve Francii, o něm psal, jako že přijel cirkus i s celým šapito a dokonce teda ta ukrajinská strana potom chtěla nějakou omluvu od francouzského tisku, že se takhle dotkl. Myslím, že to dokonce snad bylo v nějakém rádiu, no, že to tam řekli, no, a že prostě se to nesmí říkat. Jo, a ještě k těm tradicím, tak samozřejmě progresivisti žádné tradice nedrží, že jo, vždycky se všechno zbourá, krom teda toho, že je tradice poslouchat ty své elity nahoře a vždycky se chovat aktuálně podle toho, co je zakázáno a co je povoleno, co se může říkat a nemůže říkat. To je jediná tak ta tradice, jinak se tak jako všechno bourá, že jo. Jo, tak ještě když tady mluvíme teda o těchto věcech, tak já musím říct, že například jeden vysoce postavený člověk, který dokonce velice fandil Meloni vždycky, jo, jako, protože samozřejmě to je pravicově postavený člověk, ale samozřejmě jakoby takovým tom správným směru, jak bychom to řekli, ne, bez toho, že by teda jakoby nějakým způsobem absolutně on je proti jakémukoliv boji a násilí a tak dále. Jo? A ten sám teda dokonce veřejně teda poukázal na to, že Zelenský se prezentoval před prezidentem v Itálii a u Smelony a taky dokonce u papeže právě s mikinou, s tím symbolem, který potom, když si člověk vyhledá třeba na Wikipedii a tak dále, takže tam se dozví vlastně, co to je za emblém, jaké organizace. Ano. Ale v Německu si je vlastně, si je to, ve Francii taky, jo, ve Francii taky, ale v Německu ne, v Německu si vzal jiný tričko bez symbolu, jo. Uhum. Takže se ptá právě, jestli jak ty to asi mají lidé vysvětlit, jo? Že v Itálii a ve Francii s tím určitým symbolem, že jo? S tím mečem a tak dále, a v Německu ne, tam úplně bez symbolu. A já ještě tedy vzhledem k té Itálii tady podotknu, že i italský generál ve výslužbě Marco Bertolini poskytl rozhovor deníku Il Fatto Quotidiano, v kterém vyzval na zastavení dodávek zbraní na Ukrajinu s tím, že pokud by Západ nezbrojil Kyjev, tak by válka skončila mnohem dřív a nestala by
nestála by 100 tisíce životů. Přesně tak. Tohle to je italský generál. A zase na druhou stranu je to krásný důvod k tomu, když se rozhází vlastně ty peníze, aby se zase škrtalo, že v Evropě řekne se, no tak konečně nejsou ty peníze a my je můžeme hezky teďka seškrtat všechno možný. Žili jste si na dluh, my jsme sice tady vaše peníze utratili za všechno možné, ale je to vaše vina, no tak vy jste nás volili. Že? A oni vůbec teda jako Zelenský a celý ten spol rádi vyhrožují, vyhrožovali dokonce s tím, že udělají útok na ropovod Družbu, aby ho zastavili, aby zastavili tok ropy a plynu, který proudí do Maďarska, a dokonce my taky odebíráme teda tady ty komodity. A velmi dobře se k tomu vyjádřil maďarský ministr zahraničí Péter Csiárto, který je označil, a konec konců i Orbán označil kyjevský představitele, on je označil jako teroristy. A s tím, že jakýkoliv útok na tento ropovod by znamenalo i útok na zemi, která je součástí NATO, a s tím, že by museli aktivovat článek 5 této aliance. Takže tím skončilo to provokování potom s tím, že by zastavili nějakým způsobem ropovod Družba. Ale jak je vidět, tak na hrubý pytel je potřeba hrubé záplaty. A to je jediné, co platí. Mm-hmm. No. To bylo takový zajímavý, jo? Že to Maďarsko prostě si přesně to pojmenovalo a také vlastně jim pohrozilo, že ta odvěta za to, co by teda vykonali, tak by byla tvrdá. No, a moc by mi zajímalo, jak by se k tomu NATO postavilo, protože Maďarsko je členem NATO. No že? Tak to by se samozřejmě řeklo, že pan Zelenský byl Nebudeme předjímat, ale jako ty vyhrůžky toho Zelenského prostě... Nedáváte dost peněz. Zkoušej všechno. Není dost zbraní. Já mám ráda velice jednoho novináře a musím říct, že to je spíše jakoby takovej liberální jakoby novinář. Nicméně často, nebo skoro pořád, ne úplně, nemůžu souhlasit samozřejmě úplně se všem, že jo, ale je takovej jako, je to i televizní komentátor vyloženě, jo, ano. Má svoje pořady diskuzní, takže je to opravdu někdo a ten právě když byl Zelenský tady teďko v té Itálii, tak mu dal několik otázek a ten prostě řekl, že jako s Putinem by v žádném případě neexistuje, že by jakoby se vedla nějaké jako smírčí dohody, protože on umí jenom prej Putin jakoby zabíjet, jo, to je a to je to, co jsme řekli, prostě on nechce v žádném případě vůbec jednat o míru, ano. Jo. Ale přece jenom na závěr asi tady toho tématu bych řekla, že jak teda ruská strana, tak i ukrajinská strana svolili, aby papež vyslal k ním takové mírové posly z Vatikánu. Teď nevím přesně, jak se jmenují, ale jsou označeni jako nuncius, takže nunciové byli vyjmenovaní a jeden pojede teda do Ruska, jeden pojede na Ukrajinu a nějaká snaha prostě tady z Vatikánu teda jako vyšla. No, tak. No, Vatikánu od začátku ale vyšla ta snaha, zase na druhou stranu. Jako my často třeba kritizujeme některé, že jo, ty Bergogliovy jakoby věci nebo chování, nebo jo, ale zase tam jako upadl vlastně od začátku v takovou docela nemilost některých lidí, protože vlastně tam ta snaha jako o to, aby nastal mír a aby se jednali, aby tam byly nějaké ty mírové jednání, tak ta byla od začátku. Jo. Takže aspoň z tohoto teda hlediska já doufám, protože jako zopakuju, já nikomu nefandím, protože toto není sportovní utkání.
Takže já nejsem nikdo, kdokoliv by se mě zeptal, s kým jsem, tak já nejsem s nikým. Já chci prostě mír, protože tady umírají lidé. Je to tak a ještě k těm mírovým snahám jenom řeknu tolik, že i Jihoafrická republika a další země Afriky také chtějí se těchto mírových pokusů o mír prostě zúčastnit a chtějí oslovit jak Ukrajinu, tak i teda Rusko. Prostě ty snahy tady jsou jak i z Číny. Nicméně zatím, no uvidíme, ono jako tak situace nepůjde do nekonečna. Mluví se také o tom, že to, co říkal Jaroslav Bašta, že i špatný mír je pořád mír, takže to srovnávají právě s Jižní Severní Koreou, že by mohla ta situace takhle dopadnout. Ale to chce realistický a střízlivý pohled a ten zatím já teda aspoň teda na tom západě nevidím. No jasně. No, takže jako je to opravdu situace, že jo, co si budeme povídat a samozřejmě celá Evropa, když si to tak vezmeme, platí vlastně takové to výpalné a samozřejmě se na to namontovalo spousta spekulantů a tím pádem teda se plní další na to navázaná agenda, že jo, na to, aby prostě ty lidi přišli o jakési komodity, které jim byly za určitou, jako dá se říct, přístupnou cenu zaručeny, že jo, takže to si, jako dneska dokázat zaplatit z jedné vejplaty složenky je nad úsilí a vůbec veškeré to chudnutí, zmanipulované, co se týče energií a tak dále, tak to je opravdu šílenost. No taky samozřejmě exodus Ukrajinců z Ukrajiny a tím pádem i daleko větší mandatorní výdaje pro státy, kde tito lidé jsou. Takže doplácí na to všechny státy, tady na tu, řekla bych, proxy válku. Ale něco radostnějšího, když jsme ještě z politiky, tak jak to vypadá s Berlusconim? Ano, tak tady máme dobrou zprávu. Berlusconi byl dnes po 45 dnech propuštěn domů z nemocnice, kde vlastně byl léčen na plicní infekci, která se mu vlastně spustila v souvislosti s leukémií, já teď nevím, jak se to řekne, přesně ten typ leukémie v češtině, ale v italštině je to leukémie mielomonocytika. Mononukleózní. Já jsem se nepodívala, abych pravdu řekla na překlad tohoto typu, protože mě to je tak automatický. Jako jasně. Ano. Že kdybych to pomolila teď. Tak jsem to možná špatně přeložila, ale... Ale tak můžeme to někdy třeba doplnit v souvislosti třeba příště, jak se bude rehabilitovat. Nicméně byl 12 dní tedy na té jednotce, že jo, nejkritičtější, no a v tuto chvíli je jeho stav stabilní, takže byl propuštěn domů. Tak Berlusconi už je docela jako starší pán, jo, tomu je přes 80 let. A tak my mu můžeme přát, aby doklepal až do konce tady to volební období. No ale vidíte, já teda musím říct, že on je ještě, promiň Martine, jenom řeknu jednu větu, promiň, že v tuto chvíli ten, jak bych to řekla, tato vláda, Berlusconi ho opravdu potřebuje, protože on byl úžasný, jako když byl vlastně u kormidla, co se týče jednání zahraniční politice, opravdu tu uměl. Jo? Takže takhle, no, takže ve svých 86 letech můžeme dneska říct, že toho Berlusconiho, ať se zase samozřejmě každý má mouchy, protože oni jsou spíše jako trošku do liberálů a tak dále, takže spíše jako v minulosti i když byl s náma, tak jako často jako se nezachoval úplně to, ale v tuto chvíli my ho fakt potřebujeme, jo.
Takže jako opravdu v těch 86 letech doufám ještě, Ano, že... on byl vlastně se Salvinem, se dá říct, vytvořili takovou zeď, jo, takovou, jako řekla bych, zeď normálnosti, jo, takovýho toho pragmatismu a konzervatismu. Ano. Je pravda, že on v minulosti taky měl takový ty prostě oligarchický snahy, nicméně asi když viděl, jak kam se to všechno řítí, tak přeci jenom jako... No jasně, o co mu už teďka jde, že jo, tak no, on jasně. Nepotřebuje dělat kariéru, nebo jako... Ale... důležitá věc, kterou vlastně on dokázal ještě předtím, než si Francie rozhodla, speciálně Francie plus další, že jo, jakoby rozhodit tu bezpečnostní situaci v Líbii, tak on velice dobře uměl držet právě tu zahraniční politiku právě s tou Líbií a tam jako z Líbie veškerý ty nelegální migrace a tak dále, tak tam samozřejmě jako toto, co se děje dneska, nebylo. Že samozřejmě v Itálii v rámci teda nějaký spolupráce, že jim tam stavěli silnice, že jo, a tak dále, jo. Takže to všechno jakoby... Já ještě pamatuju dokonce, to už jsem byla v Itálii, teď nevím přesně, v kterém roce to bylo, ale to byla návštěva Gaddafiho právě v Římě a to teda jako, já jsem mu teda nějaký ty parády takhle v televizi nedívám, ale tam to bylo velice zajímavé, protože on vlastně tam narukoval s těma svýma amazonkama, že jo. Gaddafi nechtěli ani jakoby do hotelů a postavili si tam prostě v těch zahradách jakoby stany a všechno tak, jakoby to bylo prostě u nich, takže to bylo takové exotické, jo, ale tam jako samozřejmě byla zajištěná teda ta spolupráce, co se týče právě ty nelegální migrace, že jo. Tak vždyť Gaddafi nazýval Berlusconiho svým přítelem. Ano. A bohužel, ale ten přítel v té nouzi největší ho nepodržel. Nepodržel. No, tak, takže... Asi takhle, ale zajímavé je i to, že Gaddafi byl samozřejmě i v Praze a s celým harémem, vzhledem podnebí, které tady je, tak nikdy nic nestavili, žádné stany, ale on si celou tu skupinu lidí, on si dokonce vozil lidi jako rukojmí, jo, protože jeho rivalové, kteří šli proti němu, tak on měl třeba u něj pracovali nebo byli nějakým způsobem jejich děti a tak dále, takže on uměl si ten pořádek udržet skoro za každou cenu, ale v Líbii byl klid, že jo. Ovšem Líbii dlužila jak Francie, tak Itálie, tak prostě ty státy dlužily Líbii velké peníze. Pádem Kadáfího se tyhle dluhy smazaly. Tak tam. Možná i to je ten důvod, proč Berlusconi se zachoval tak, jak se zachoval. Každopádně ta Líbie právě že stála nebo stojí na desítkách vlastně těch rodin, těch klanů, že jo? Ano. A to byly přesně, jak jsi říkala, ty potomci a ty důležití členové rodiny, který vlastně byli u Gaddafiho, takže oni nemohli nějakým způsobem, že jo, se právě rozhodovat proti. Ano, jo, prostě udržoval pořádek. Ale on to říkal, že beze mě prostě vy uvidíte, jako kdybych tady nebyl, že jo, tak jako to uvidíte, jako co se z té Líbie prostě stane, jo. Jsou to, znal své, jak se říká, kuřátka, že jak se říká, každý v Itálii se říká conosciamo i nostri polli, takže každý zná svoje kuřata, že jo. A prostě je to jiný stát, zase jiný mráv, jiný podmínky, jinak se tam to všechno chová, takže v té své zemi prostě věděl, jak udržet vlastně na provaze všechny klany, který vlastně nepropouštěli už třeba na jihu právě ty různý
nelegální migrace a tak dále, protože tam je to různý, že jo, tam to není jako, že jedno území a jeden pán, právě, že tam je ten problém, že tam jsou desítky těch různých prostě těch klanů a jakmile je nedáš všechny dohromady, tak jako veškerá jednání jsou vnímeč. No a proto muselo být 11. září a protiteroristická vlastně jako taková ofenzíva a na základě tady toho i rozpoutání válek a různých barevných revolucí, počítalo se se 7 státy, tak Libie to odnesla jako první. A pak se to posouvalo dál, že jo, i do Egypta a dál Irák. A tak známe všichni ty státy, ale které tady nejhorší jsou. Nejhorší je, že spousta lidí, kteří říkají, podívejte se, ty tajný společenství a tohleto, tamhleto, tohleto. A jo, a teďka to začne říkat od první, teď úplně od začátku, někdy bych řekl od první světové války. A já neříkám, že nemají pravdu. Ale pak udělají ten krok, že prostě volí nezodpovědně a mně to přijde, že vlastně během těch volebních období, kdy vlastně opakují stále tu stejnou chybu, tak vlastně oni si přejí, aby to tak jako zůstalo i nadále, že jo? Sice nám to vadí, ale tak je to vlastně takový, jako naše záliba, že jo? No, a pak to dopadne tak, že zjistíme, že mír je anomálie. No, že to je opravdu jako pěkný. To jsme teda zjistili, já teda souhlasím samozřejmě se slovy pana Jaroslava Bašty. No. Konec konců, co čekat od Velké Británie, která má na svých rukou životy milionů lidí. Zrovna tak, jako Spojené státy americké. Prostě to jsou anglosasové a ti jinak neumí myslet než tímto způsobem. To je vlastně ta ideologie toho západu. Ano. Mír je anomálie. Anomálie. Takže takhle, takže Berlusconi je teda ve stavu, že bude moc ovlivňovat politiku a doufejme. A doufejme, že pozitivně, no. Ano. Moniko, jak to vypadá v současné době s migrací? O tom se moc nemluví, ale my víme, že ta migrace, že ta migrační vlna je vysoká. Tak jak to vypadá v současné době? No samozřejmě ten minulý měsíc tam byl teda naprosto neskutečný. V tuto chvíli, když se podívám na data ministerstva vnitra, italského ministerstva vnitra, tak tady máme 45 808 nelegálních migrantů nebo migrantů, kteří přišli nelegální cestou přes moře. To jsou data pouze přes moře. Opravdu ty data po souši, to je opravdu strašně variabilní a nelehké získat, protože tam to samozřejmě se často ani nedá, že jo, přes ty hory, přes lesy a tak dále. Každopádně nějaká data snad už budou, požádala jsem o ně, takže k nějakému minulému měsíci, až se to stabilizuje, tak je dostanu. Každopádně jenom přes moře teda 45 808 a proto srovnání s minulým rokem, tak to bylo 17 154 a v roce 2021 to bylo 13 358. Ty první měsíce, zimní měsíce, to byla taková velká anomálie, kolik tam teda těch jako lodí přijíždělo. Bylo jasné, že to bylo organizované právě proti této vládě, protože samozřejmě tato vláda se progresivistům nelíbí, že jo, nechtěli přijít o žezlo, o kormidlo, takže samozřejmě to je naprosté vychýlení veškerých dat už od ledna. Jen připomenu, v lednu 4962, v únoru 9465, v březnu 13267 a minulý měsíc to bylo 14507. To jsou daleko sáhlé
překročené hranice. Ano. Já tady řeknu třeba, nevím, v březnu minulý rok 1358 a tento rok 13267, že jo? No nicméně je 19.5., tak ke dnešnímu ránu, k 8. hodině, jenom za tento měsíc je to 3607. A to je tedy zatím pod hranicí dat, jak z minulého roku, tak z toho předminulého. Ale říkám, v tomto měsíci už je to, nechci říct normální, ale tím, že se vlastně oteplilo, že jo, nebo že je to sezóna, kde je tepleji, kde prostě se... Jsou lepší podmínky. Lepší podmínky na přejezd na moři, tak tam jako bylo vždycky vyšší, tam byl vždycky vyšší počet. Momentálně je teda nižší, jo? Protože minulý rok to bylo 8720 a tento rok 3607, takže doufejme, že nějakým způsobem to jakoby se ukoriguje. Co se děje, že jo? Jako nicméně, člověka napadne. Čím to nicméně, je? Ano, nicméně je tady anomálie, nebo anomálie, je tady diverzita vůči tabulkám minulého roku, předminulého roku, předpředminulého roku a tak dále, kdy na prvních místech bylo vždycky Tunisko, Maroko, ne, to bylo tak 6., 7. místo, ale Tunisko a Egypt byly na prvních místech a nyní máme v této tabulce subsaharskou Afriku nejdříve, takže tady máme jako první skupinu, nejvyšší počet první skupiny je z Costa d'Avorio, to je pobřeží slonoviny, a jak na druhém místě jsou je Guinea. Egypt máme na třetím místě a pak nastupují Bangladeš, který byli vždycky tak na tom třetím, čtvrtém místě. A tam se lítá, že jo, do Afriky letadlem z Bangladeše a odtamtud potom se háže, jako se lidi prostě nalodí. Že jo. Takže Bangladeš, Pákistán a Tunisko je tentokrát na šestém místě. No. A právě s tím Tuniskem tam se dají nejlépe jakoby odhadnout ty lidi, jaký jsou to typu migranti. Právě to Tunisko má jakousi digitalizaci dat, takže tam potom byly nějaké i dohody, že jo, o navrácení, protože tam většinou ty lidi teda byli zapsaní už i právě, že mají nějaký ten rejstřík a většinou to bylo takový ty opakovaný amnestie, že jo, takže okamžitě se spoluprácí s italskou mafií a tak dále jezdili na autonomních člunech, takových těch rychlejch a dosávali se tímto způsobem do Itálie opravdu velice často, no. Takže asi takhle ty data a ta migrace, no, uvidíme, protože ty dopady jsou stále ty, které jsou, takže jsou tady opět jenom to, co se dozvídáme z deníků, napadání, že jo, pokusy o znásilnění a ublížení na zdraví a tak dále, protože samozřejmě takový nelegální migrant, ten, když je nelegální a neuteče, že jo, protože oni utíkají, že jo, samozřejmě z těch různých záchytných center, protože se chtějí dostat dál, tak nějakým způsobem, aby teda přežil, tak buď teda se dostane teda do rukou mafie, která je tady velice rozšířená, ta v Itálii, ta nigerijská mafie, jsou tam asi tři různé složky, a která spolupracuje s italskou mafií, že jo, takže jako de facto už se ani nekonkurujou. A nebo prostě na té své cestě, že jo, krade, strhává prostě, že jo, starším lidem většinou, teda třeba zlato nebo peníze a tak dále, no a pak jsou tady ty hormony, že jo, co si budeme povídat, pod určitým vlivem něčeho, že jo, a je to stále to samé, takže to tady stále rezonuje, takže jako předejdu myšlenky nebo takové ty argumentace takových těch pravdoláskařů, že jo, kteří říkají, že i u nás jsou delikventi, ano, v každé zemi je určitý autoktonní
delinquent, tak nevidím prostě, proč bychom si ještě měli přibírat ty těch jiných států, když už i my sami nějaký máme. Takhle. Moniko, tohle je moc pěkné téma. To ještě budeme se mu věnovat po přestávce. Teď si dáme přestávku. Dej si kafíčko, malý. A za 4 hodinky se uslyšíme a budeme pokračovat. Začneme tímto tématem ještě. Dobře. Tak jo. Tak, a jsme tady zpátky. Jsme tady zpátky a slyšeli jste našeho hosta ve skupině Vynález zkázy Milana Zaděláka, hrál tam na basovou kytaru. Takže i naši hosté takhle vystupují de facto na Svobodném rádiu v písničkách, což je hezké. To určitě, a Milan Zadělák je všestranný, nejenom vynikající kameraman, reportér, ale i hudebník a hlavně je to náš kamarád a máme ho rádi. Je zajímavé, že v té písničce se zpívalo vlastně o té rychlosti, o těch motorkách na tom benzínu, ale vlastně to už bude minulostí, protože všichni budou jezdit, že jo, na elektro a moc se toho zase tak na těch motorkách vyvádět nebude, protože vždycky někomu dojde baterka, že jo. Tak, já bych se vrátila do reality a volám Moniku, jestli nás slyší. Ano, jsem tady připravená. Výborně. Tak my jsme vlastně před přestávkou probírali téma imigrace a já jsem se chtěla zeptat, Moniko, ještě stále, tak víme, že jsou tam komunity a tak dále, my jsme se o tom jednou bavili, jakým způsobem vlastně ti lidé těch komunitách, jak tam vůbec existují a jestli tam je, a samozřejmě ano, nějaká hierarchie a vlastně jak jsou, čím jsou tito lidi ovládáni. A ty jsi mluvila o tom, že vlastně tam funguje vůdu a tak dále a různí čarodějové a zmiňovala jsi také žužu. No, tady toho ducha, kterého se strašně bojí. Je to asi stále stejné, že vlastně jaké autority tam vlastně ty lidé udržují v pořádku nebo v nějakým rozumíš, jo? Ano. Tam musí být nějaká organizace. Tak samozřejmě, jak už bylo prokázáno mnohokrát právě policií z Itálie, že jo, to nejsou věci, které tady nemluvíme o nějakých smyšlenkách, tady to jsou věci, které, to jsou informace, které dávají vyloženě na veřejnost i právě policejní složky a tak dále, takže to jsou třeba meziroční i raporty vyloženě takový, jako který vychází, že jo, třeba i na webech, jako ministerstva vnitra a tak dále. Takže opravdu i z různých reportáží lidí, kteří samozřejmě nějakým způsobem třeba promluvili a tak dále, tak jako tyto věci jsou známé samozřejmě stále praxi. Ti lidé, kteří přijíždějí tímto způsobem, řekneme si na rovinu, to jsou lidé, kteří jsou pro pašeráky jenom zboží. Jo? To je prostě pro ně zboží, oni jsou pro ně balík a není tam absolutně nic z toho, jako že by těm lidem chtěli pomoci na k lepšímu třeba a tak dále, jo. Tam jde jenom o tom prostě vydělat, že jo, a mít peníze. Někdo si na jedné straně koupí, že jo, drogy, druhý jako za to kupujou samozřejmě zbraně, takže toto je podpora vyloženě těchto různých mafiánských skupin a ty lidé,
nebo často mnoho lidí, kteří právě přijíždí, jsou již předurčeni k jaké skupině a co tam budou dělat, že jo? Tam se právě třeba těch málo žen, kterých přijíždí, často jsou přímo už z toho nějakého těch vesnic, že jo, po právě nějakém tom rituále vůdů, jako přijíždějí, že jo, už jako předurčení, jako že jako prostitutky a nejsou schopny se třeba po tom přistání jako přiznat, dejme tomu, že o policii jedeme prostě, protože a jdeme dělat tohle, že jo, to v žádném případě, protože tam je potom v ohrožení celá jejich rodina a tak dále, takže oni jsou drženi právě těmito různými rituály a ten jejich bubák žužu, že jo, tak jako to nikdo nechce vůbec, jako v žádném případě, aby na něj přišel, že jo, protože tam v tomhletom případě jsou prostě nějaký muka a tak dále, takže to je prostě bohužel problém této civilizace přijíždící, že jo, že tam je opravdu velký ještě ten to myšlení právě, že se věří různě těm pověrám a těmhle těm různým těm rituálům a tak dále. No. A potom samozřejmě jsou tady ty složky, že jo, ty nigerijské mafie, který už prostě vědí přesně, kdo je nějak vojensky zdatný, že jo, takže bude třeba, já nevím, chránit ty mafiánské haciendy se zbraní v ruce, pak tam jsou pohůnci, že jo, který prostě jsou u těch polí, že jo, a hlídají vlastně ty otroky, ano, který se na nic jiného nehodějí, že jo, a který tam drou prostě za úplně minimální almužnu. A pak jsou tady takový ty mladý, že jo, který chtějí prostě být frajeři, no a ty jsou právě potom puštěný vlastně do toho prodeji drog, že jo, takže oni si prostě samozřejmě všichni vezmou nějaké značkové oblečení, že jo, a buď teda kontrolují prostituci, jako jsou z nich pasáci, nebo prostě ty drogy, takže to Moniko? Je tak. Já bych se tě chtěl zeptat trošku úsměvně, takže vidět, že mafie jaksi nesnižuje uhlíkovou stopu. To je vodní špatný, to budou muset napravit, protože pak... V tomhle případě to, Martine, nevadí nějaká uhlíková stopa. Jasně. Tady záleží vždycky na tom, čí to je uhlíková stopa. Kdyby se třeba napravili, tak třeba by se jejich policie už nemusela tak všímat, protože vlastně by byl největší problém vlastně, že nedodržují ten zelený úděl. Jasně, ale... Tam ještě další právě jedna z takových velice, jak bych to řekla, taková, kde teda jako tečou opravdu velký peníze, je to, že vlastně všichni tyhle ty migranti, kteří třeba i jakoby dělají a nejsou vyloženě, že jo, jako někde i v těch jakoby nějak zavázaný třeba nějaký těm mafím úplně, nebo no, úplně možná to ani nejde, nevím, jo, to záleží kdo, kde a jak a jakým způsobem přijel a jestli tím splácí, protože samozřejmě oni nemají ty prachy, který prostě jako chtějí, že jo, kolik stojí, takže oni si to tady musí odmakat, že jo, proto právě jako jedou přímo už vědí přesně ke komu, na jaký číslo a kam, jo. A samozřejmě tam potom je držena jakoby v rukojmí přece i ta jejich rodina a tak dále, jo. No a tam jako to, co strašně velký peníze produkuje pro tyhle ty mafiánské spolky, je takovej ten jejich jakoby transfer peněz, jo, že oni vlastně ty peníze, které vydělávají, že tak oni je posílají jako přes ně jako domů, takže tady je odliv prostě, jo, jak se říká, že oni jsou nám přínosem, oni je tady neutrácí v žádném případě, aby jako nějakým způsobem přispěli na to točení ekonomiky, jo, to jde všechno mimo, to jde všechno pryč. Jasně, to jsem se právě chtěla, Moniko, zeptat, oni tam vlastně vytvářejí šedou ekonomickou zónu. Určitě. A jako to je určitě pro stát nežádoucí, stát by měl tady potom jak tvrdě jít, jak je vidět, tak prostě nemá na to
Je to strašně moc zajetá, obrovská organizace. Ano. Sem tam se jakoby podaří třeba potřít určitou skupinu, ale je to tak strašně moc provázaný právě. Jo, není tam taková nějaká konkurence, jak spousta lidí ze začátku říkala, italská mafie jim to nandá, takový žádným případě. Oni fungují souběžně a někdy i spolupracují. Takový to, když prostě někdo říkal, hele, tamhle jako mafiáni zabili migranta jako, nebo Afričana. Jako ano, několik těch případů bylo za poslední léta, ale to bylo vždycky, protože měl na starost, že jo, prodej drog a rozhodl se prostě, že ten ty peníze si nechá a selhal. Myslel, že uteče. Takže jako to nebylo prostě, že by si bránili vlastní jakoby zem, jo. Ano. Tohle to říkal pan VK Saironeto, jako italská mafie pomáhá občanům, že si zaplatí a najednou mají klid od migrantů a podobně. Nic takového není pravda, přesto teda ty vidí. No ta mafie, prostě ta se přizpůsobí, že jo, podmínka vždycky. Jasně, ale oni si i sami objednávají přesně typologii, která se jim hodí právě. Přesně. Jo, od těch teda zdatně, který už prošli tím vojenským výcvikem, anebo když potřebují na ty pole, že jo, nějaký vlastně obyčejný, že jo, nějak jako lidi. A to je další věc, to je otročina, že jo, to v podstatě to je novodobý otroctví. Ono to je všechno otroctví, že jo, vlastně. No. Veškerý tyhle ty kriminální spolky vždycky mají nějaké ty své otroky, ať je to teda prodejce, nebo ta prostitutka, nebo tyhle ty, který tam dřou na těch polích, že jo. Samozřejmě žijou v neskutečných podmínkách, jo, to jsou bidonvily vyloženě v Kalábrii, jako šílený někde i na Sicílii, jo. A tak dále, jo, tak to prostě, a nejenom tam, jo, samozřejmě. Jo, pak jsou tady samozřejmě ty onlus různý, jakoby neziskovky, které teda berou obrovský peníze na to, aby, já nevím, se o ně starali, ale přitom potom sami jako na tom jenom se snaží vydělat, takže i když dostanou peníze na to, aby někde tyhle ty lidi přežívali nějakým důstojným způsobem, když to tak řeknu, nebo než teda se vyřídí nějaký formality, než zjistí jako kdo, co, jak a jestli, jo, a jestli se prodlouží, no tak stejně jako se to samozřejmě nějak nedodržuje a často oni chodí k ním jakoby do těch struktur se vyspat, ale přes den třeba i jako páchají různou činnost, jo, takže ta kontrola je tam nemožná de facto. Ano. Nemožná, de facto nemožná. Ano, chodí do práce, páchají trestnou činnost. Ano, to, co mě teda jako v poslední době, co jsem viděla jako v novinách, samozřejmě takového toho jako ražení, takového toho veřejnoprávního ražení, které zůstává jako nakloněno, že jo, tomu, co bylo. To znamená teda progresivisti, levičáci a tak dále, jako republika a tak dále, tak jako tam jsem viděla třeba zprávy právě v posledních měsících, že když teda se přišlo na nějakého Afričana, třeba řeknu takhle, tak, že spáchal nějakou kriminální činnost, nebo že znásilnil, nebo že prostě něco udělal a chytli ho, tak ale furt tam vsouvají takový, jakoby, aby, jako takový, jakoby ospravedlňování, nebo očišťování. On nemohl, jako, nevěděl. No, anebo třeba, ale jakože to spáchal, sice, já nevím, třeba tady ten z toho Maroka, ale on byl tady jakoby regulérně jakoby zapsaný, jo. Že vlastně to mohlo, jakoby. Nebyl nelegální, jo. Vlastně. Že si podle to spáchal, ale nebyl nelegální, jo. Furt jako tyhle ty vsuvky, jako to je úplně šílený, jako furt tady je prostě nějaký ten proud, který jakoby svým způsobem stále ospravedlňuje, aby stále jako nějakým způsobem byla ještě ta možnost dál vydělávat právě na tomto fenoménu té organizované nelegální migraci, když to tak vezmeme. Ano. To jsou to obrovské problémy, skutečně. Jako
do hloubky, když půjdeš, tak to vidíš, že v těch všech sférách se to ano. odráží. Vydělávají na tom i ze státní sféry, že jo, samozřejmě právníci, ano, že jo, ano. A tak dále, tam jsou obrovský peníze, tam vlastně mají bez nějakého vyloženě zásluhy, nebo jo, jim to jedno, prostě oni tam jdou, že jo, vědí, že jsou přiděleni, dostanou prostě za to ty určitý peníze, jak to dopadne, jak tak to dopadne, to je každému putna, když to tak řeknu, že jo, ale ty peníze to stojí, že jo, stojí to daňový poplatníky, protože samozřejmě ty peníze na jejich jídlo a vůbec zdravotnictví, to není ani nikde obsažený, že jo, to jsou miliardy, prostě už vezmeme za tu jejich dokonce i před jakoby jako přednostní, že jo, to přednostní ošetření, že jo, tak jako to se nedá ani spočítat. No ale jo. Já ti můžu říct, že my jsme taková země zaslíbená pro někoho, protože pan Jurečko chystá novinku. Po rodičovském dovolené půjdete na školení a v práci vám přidají. Tak já nevím, kde ty peníze se vezmou, ale u nás prostě ty peníze se vždycky najdou, že jo, na všechno. No a hlavně otázka, jak budou, nebo o čem budou školeny ty maminky, co se vrátí, co jdou z dovolené, jestli to bude teda školení ve směru správných hodnot evropských a správných názorů. Takže to jsme ale odbočili jsme úplně někam jinam. Ale já bych se ještě chtěla vrátit do Itálie a chtěla jsem se zeptat, Moniko, teďka víme všichni, že v Itálii byly obrovské záplavy, tady byly taky na Moravě záplavy a já tady musím říct, že u nás ani kapka, je to k neuvěření, ale tady naprosto vůbec nenapršelo nic, takže to je, vzhledem tomu, že je jaro a zahrada a všechno, tak já tady trpím a doslova se modlím za každou kapku, která by mohla spadnout, takže takhle, no a na jiných místech umírají lidé a to je vlastně u vás v tom v kraji Emilia Romagna, myslím, že to je? Ano, Emilia Romagna. Tam došlo teda k obrovské průtrži a dokonce byl i závod Formule 1 zrušen. Ano. A co je ale hlavní, tak tam přišli o život lidi. A dokonce teda i ty domy, že jo, které jsou podmáčené a tak dále, tak připravili ty deště 20 tisíc lidí o střechu nad hlavou. Jo. Jak to tam rezonuje v Itálii, to hrůza? No je to hrůza, samozřejmě se o tom hodně mluví. Co jsem poslední zprávu dneska četla, tak by to mělo být asi 14 mrtvých. Takže jako opravdu šílený a přesně jako tisíce lidí bez střechy nad hlavou, jak si správně poznamenala. Každopádně jsou tam takový různý polemiky, jako jak je to možný. Tak samozřejmě jako vždycky hledejme příčinu. Takhle, řekla bych na rovinu, samozřejmě se tady vyrojilo, že jo, v poslední době se vyrojilo spousta těch různých aktivistů za klima, jo. Ano. Že ty tady prostě ono takhle studený květen nikdo nepamatuje. Toho takového deště tam v životě, tam nikdo nepamatuje, tam vlastně za tenhle ten za pár hodin spadlo to, co jako za několik měsíců, ne-li rok, jo, skoro. Ano. Takže samozřejmě tam ty řeky jako se vylily všechno a tak dále, ale jako neustále zde jako nějakým způsobem vidím ty aktivisty, který, když tamhle prší, tak stejně furt jako jedou dál jako za sucho, jo. Takže to je naprosto šílený, zase tam furt blokujou někde a nějaký ty silnice furt se tam jakoby válej na silnici. Ano, oni z toho mají životní náplň. Oni prostě, ale to je vidět, že nemyslej, že no, oni dostanou prostě za úkol, tohle tu tabuli prostě budeš před sebou držet, ať se děje, co se děje. Ono tamhle prostě lidi umírají ve vodě a oni prostě tamhle jdou bojovat za sucho. Jo? Dokonce byla nějaká aktivistka s papírem, jakože, že kvůli
kvůli suchu nemá prostě jako budoucnost a takovýhle, jo, a byla tam někde v plášti. No to nemá, ne kvůli suchu. No pak samozřejmě takový ty, který jakoby teda už neříkají jakože sucho, ale ty říkají jakože ta, že jako tohle to je právě stejně i tohle, jakože to je kvůli změně klimatu, ano. Jo, takže stejně budou prostě tuhle tu rétoriku, já jako jedno, já nevím teda chudák Greta, ta musí být úplně teda naštvaná, jaký to prostě nevyšlo s tou její predikcí, jo, protože opravdu takhle zmokrej a takhle studený květen opravdu nikdo nepamatuje, a, takže nějaký to globální oteplování, který tam jako, no ta, samozřejmě na to taky lítají na sociálních sítích a všude různé obrázky, nicméně, aby teď vážně, v různých novinách samozřejmě se píše, že jo, že s tím nemá co dočinění, jakoby ta změna klimatu, ale samozřejmě, když to napíšou noviny, které jsou takový, jako že by mohly tíhnout do nějaký tý středopravicový éry, no tak je to samozřejmě všechno výmysl. Ale právě v té Emilia Romagna pán, který ho nebudu jmenovat, ale je to zarytý pán, prostě, který právě je jako za progresivistickou jakoby sféru, ano, ano. Jo, levicově na, totálně levicově na, tak ten teda jako opravdu prohlásil, že ty záplavy v Emilia Romagna opravdu nejsou zodpovědné za změnu klimatu, protože pokud se protrhne jakoby hráz, změna klimatu s tím nemá nic společného, je to otázka údržby. A řekl, že tím by zde tato diskuze, co se týče klimatu, měla okamžitě skončit. A má pravdu, protože tady samozřejmě máme viníky. Neříkám, že by třeba dokázalo se tomu zabránit úplně, protože příroda je silná a proti přírodě se nedá úplně až bojovat, ale samozřejmě určitou údržbou a chováním se správně k přírodě se ty škody mohou jakoby zmírnit, že jo. No a tady právě v tomto kraji Emilia Romagna, to je právě takový ten levicový progresivistický kraj, a tam v letech 2021 až 2022 vlastně ta regionální rada Emilia Romagna s tím svým hejtmanem, ten se jmenuje Stefano Bonaccini, a viceprezidentkou toho kraje, jeho zástupkyní Eli Schlein, že jo, Schleinovou, o tý se hodně teď píše, že jo, protože ona je takové to, ona není ani, jo, ona je takové to, jo. Takže tak oni vlastně vrátili v těchto letech tomu ministerstvu infrastruktury, že jo, 55,2 milionu eur z půjčky, která byla ve výši 71,9 milionu eur, kterou přijali vlastně na, od státu na údržbu a bezpečnost vodních toků v tomto kraji. Jo, to jsou vždycky projekty a fondy, které mají, já nevím, třeba trvání 2 let. A když to nedokážeš jakoby všechno vyčerpat, tak potom se to vrací vlastně do státní kasy, že jo. No, takže oni prostě nebyli schopni ze 71,9 milionů eur to vyčerpat a celých 55,2 milionu eur se vrátilo vlastně do státní kasy. A tady můžeme ukázat prstem na viníky, na neschopnost právě té krajské vlády, regionu. Ano. Regionu, krajská vláda, že jo, která měla za úkol zajistit, že jo, právě tu bezpečnost a tu údržbu těch vodních toků v tom kraji. Takže tady můžeme vidět, že opravdu tady viníka máme, plus, jak jsem řekla, samozřejmě je pravděpodobné, že by se i tak nedokázalo jakoby přírodě poručit, ale určitě by ty škody nebyly tak rozsáhlé, tak drastické, které nyní jsou, a těch 14 lidí by mohlo možná i žít.
Já si vzpomínám na tisíciletou vodu tady u nás v České republice v roce 2002, kdy to také bylo teda katastrofální. Víme, že byla zaplavená Praha a tak dále. A vzpomínám na metro, do kterého také se dostala voda, byť tam měly být bezpečnostní vrata a tak dále. Takže vždycky, víš, vždycky prostě ten lidský faktor selhává. Jo? Vždycky se to... A lidé jsou hodně povrchní a mají špatnou paměť, jo. Takže oni skutečně tam akorát se ty peníze protočejí a tak ty úředníčci a taková jako, jak bych řekla, nezodpovědnost a průměrnost, to je dobrý, jo. Tak pak se nakonec v kritických situacích obrátí vlastně proti lidem a příroda, jak se říkala, je mocná. Přírodu můžeme využívat, ale nemůžeme jít nikdy proti ní. A bohužel, jako to se lidé neuvědomují. Jako my můžeme vlastně využívat přírodu, kooperovat s ní, ale nikdy ji nemůžeme poroučet a i podceňovat. A to bylo právě tady v tom případě. Já jenom si vzpomínám zase opět přírody. takový náš takový jakoby vlastenec bývalý spíš dneska, tak ten se naopak, když byl průser s těma povodněma v té Praze, jak to zaplavilo to metro, tak ti lidé, kteří za to byli zodpovědní a byli kritizováni o celkem oprávněně, no pak se samozřejmě zjistilo, že jako nic se nestalo. No tak když jsme se o tom bavili, tak on řekl, že přece oni za to nemohli, takže prostě je takové. Takže ti lidé, kteří dneska třeba stojí na té vlastenské scéně, tak prostě tohle to prostě těch přehmatů a těch chyb se prostě zastávají, no takže kde to jsme, no, tak asi je to, asi... A my víme, že v Itálii bylo sucho, že ty podzemní vody tam vysychaly a že to bylo docela dost zoufalé, co se týká teda srážek. No a jak vidíme, tak příroda si to vždycky pak vynahradí. Jo. Já ti povím, ty jsi řekla, že prostě bydlíš v určitý oblasti, kde se modlíš za to, aby vypršelo a aby káplo člověk, aby tam dělal prostě takový ty tance na volání vody a tak dále. Kdežto já třeba bydlím, nebo syn bydlí na druhém konci Prahy, že jo, nebo v periferii, že jo, nebo ve středočeském kraji, kde teda jako káplo. Ano. Jo? A mně se stalo právě, že jsem tento týden jela v tramvaji a byly tam turistky, paní z Italky, že jo, tak se tam snažili něco dozvědět, tak se snažili anglicky, starší dámy, takže moc jim to nešlo, takže jsem se zeptala, jako co by potřebovali, dala jsem jim tu potřebnou indikaci, že jo, aby viděli nějakou tu turistickou nebo tu historickou památku. No a měla jsem s nima společnou cestu, ještě asi 10 minut, no tak jsme se tak nějak bavili a jako samozřejmě říkám, no tak je to hrozný teda to, co se děje, že jo, to. A ona říkala, paní, no hele, my bydlíme v Imperia v Ligurii a ona říkala, my tam máme taky takovou, my tam máme oblast, kde prostě nám nezaprší. Kdežto potom třeba i Janov, kde prostě to věčně plave, věčně záplavy, věčně se tam utrhnou ty stráně, že jo, srázy, že jo, plavne, bahnem a tak sesuvy dále. Sesuvy jsou tam půdní. Sesuvy, ano, ale my, který nejsme ani jakoby tak úplně daleko, že jo, jsou v tom stejném kraji Impéria, tak tam prostě mají tu stejnou situaci, jako máš ty vlastně. Takový nějaký stín. Ale já bych do toho teďka vložil nový prvek, takže máme 4 hodiny do konce, já bych to využil, když tak, kdyby někdo chtěl zavolat, tak může na telefon 731 908 213, 731 908 213 a tak já, můžete dobře, se zeptat tak já... na cokoliv. Ano, a vzhledem tomu, že se pomalinku blíží léto, máme jaro krásné, ať už je studené, ale prostě je to krásný měsíc, no a prázdniny za dveřmi, to znamená, že Itálie zase bude navštěvovaná turisty.
A já jsem se chtěla zeptat, Moniko, jak to tam vypadá teďka s covidovými opatřeními. Tady je to, teď víš, tady prostě už je to pase. Jo, tady se vlastně o tom vůbec nemluví. Už ten problém tady není. Možná, že někde se ještě stále odebírají vakcíny, které byly nasmluvané, ale už tady není žádný tlak na to, aby se lidé vakcinovali, aspoň teda proti covidu. Takže jak to vypadá v Itálii? No tak v Itálii tam se nikdy nezrušily roušky a FPP dvojky v nemocnicích a u lékařů. Tam jako prostě jedeme stále tímhle tempem. Jak říkám, jako já jsem si to užila nedávno sama, kdy mě prostě celkem nevybíravým způsobem zalepili širokou páskou roušku k obličeji, protože jsem neměla FPP dvojku a tam mě to prostě nemohli nějak, jako nemohli mě poslat domů, protože mě neřekli, že to oční, kam jsem šla na kontrolu, je právě v nějakém tom, v nějaký ty části nemocnice, kde jsou i ležáky, že jo, kde se teda leží, kde se teda, jakoby, kde jsou lidi hospitalizovaní, protože tam je předepsaná ta FPP dvojka, no tak jako vyhodit mě nemohli, ale tak smysli si na mě. Jo. Nicméně ano. Jsem si říkala, dobrý, no tak bylo to před koncem dubna a k 30. dubnu to mělo být skončen, jako měl být konec, no tak konec byl něčeho jinde, třeba někde na pracovišti nějakým, že jo, a tak dále, ale prostě toto neskončilo, to tam bude někde do konce roku minimálně, s tím, že co se týče jakoby turistů, jako do autobusu a do těchto těch věcí, naštěstí to vyžadovaný už není, jo. Takže jako co se týče ježdění té veřejné dopravy, kde to bylo ještě na jaře, tak jako to už tam opravdu minulýho roku, takže to, jako to už tam není naštěstí dlouho, tento předpis. Jo, nicméně přes léto si myslím, že se nemusí ničeho obávat. Spíš uvidíme, co bude na podzim, protože se mi zdá, jakoby mám takový signály. No. Já to, když mluvím o signálu, tak se směju. Vidím, fialový signály máš, no. Fialový, jak mává rukama, jo. Já teda fakt, jakože já z té Itálie, když mluvím, tak já si nemůžu pomoct a mávám taky rukama. Tak jedna paní mě to řekla, já jsem tě viděla tamhle mluvit, jak jsi mluvě, taky jsi vysílala signály a říkám, no já jsem přetrhávala ty fialový signály. Já jsem to... Jo, tak jen tak na zasmání. No, jinak to prostě nedokážu už jako člověk, že tam, kde žije, tak přebere nějaký věci, jo. Ale myslím si, že jako přes to léto jako nic horšího jako nenastane, co se Já týče. Já jsem se chtěla právě zeptat, když lidé pojedou do Itálie, tak kde můžou tady na ten problém narazit? To znamená u lékaře? U lékaře. Roušky a FPP dvojky záleží potom, kam se dostanou, že jo. Mm-hmm. A to je vlastně jediné prostředí, kde se to zatím ještě teda jako furt, nevím, jestli je tam povinnost, nebo jestli je to taková agilita. Ne, povinnost. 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 Ale já vím, že Meloni zrovna to měla v programu přeci, jako to covidové šílenství, nějak jako... Ty tam tlačili, ty byli vlastně takový jako anti-covid. No jasně. Takže... No tak jako jediný, čeho jsme teda jakoby naštěstí, no já tam vidím ale jako velkou jakoby velký, jako hlavně třeba právě, co jsem se bavila jako i z ligy, na to, že jo, kvůli těm pokutám, který jsme se měli platit, to platilo do 30. června, tak jako jsem se dozvěděla minule, že jo, tak jako by to mělo být zase odročeno o rok, jo, takže by se to nemělo platit zase, protože furt tam je taková ta snaha, že kdyby se to jakoby zrušilo úplně, takže by ty, co jsou naproti, že jo, tak ty by prostě zase to znova chtěli jakoby udělat jako návrh, jo, takže když je to odročený prostě, tak... Jo, je to taková taktika, se dá říct. No.
Takže v tomhle tom jako jo, ale zase na druhou stranu, když pozoruju jako konání a ty různý, jakoby, jak bych to řekla, schůze s virologama různýma, jo, který chudáci přišli o televizní show a špatně to nesou, tak tam vidím takový ty signály. Ano, signály jejich biznesu, jo? Signály biznesu, no ale s tím, že jako se počítá asi ale úplně všude totiž, že na podzim se bude chtít nějakým způsobem jako protlačovat taková ta nová posilující jakoby dávka. A prevence. Taková ta jakoby, bude to dávaný jako prevence a tak nějak jako se mi zdá, že v tom jakoby vidím, tam teď mluvím o Itálii, tak v tom vidím jakože tam to vypadá, jakože by to teda bylo jako od 60 plus a křehčí, že by tam možná mohl nastat nějaký větší tlak, ale nechci předbíhat, každopádně sleduju toho ministra a teď už mu říkám taky nemocnictví z Kyláčiho, protože se mi nezdá úplně, jakože by se vzdal všeho jakoby toho, co bylo, protože tenkrát v tom určitým období on byl vlastně, že jo, do toho taky zaháčkovaný. Takže vidíme, jako, jaká bude politická vůle, protože tam vlastně tohle si budeme povídat, v tamtom období to bylo všechno, jakoby, to byla politická vůle více než no, to. A taky farmaloby, že jo? No, a farmaloby, přesně. Takže to byly takový, jako tam jako, jako věda s tím neměla vůbec nic společného. Jako. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Myslím si, že těch uvědomělých chytelů je stále víc, hlavně kvůli tomu, že je tam stále víc úmrtí u mladých, jako u lidí, kteří se neprobudějí. Jako i v tom 18-tisícovém městě, kde bydlím já, tak tam už se neprobudilo několik lidí a znám i desítky postižených osobně. Jo? A pak samozřejmě jsou ti, o kterých se doslechnu. A mám tam vyloženě jednu zdravotní sestru, která se o to velice zajímá a sbírá data, i ke kterým já bych se nedostala, takže dostávám samozřejmě průběžně informace a opravdu těch lidí je strašně moc. Jo? Ona se opravdu v tomto velmi angažuje, takže myslím si, jako že těch, nebo i těch lidí nemyslím, ale těch vím, protože těch lidí, kteří i mě to řekli přímo, že prostě nejsou v pořádku, že mají furt ty problémy nějaký. Někdo je má opravdu silný, takže jako už se prostě drbou některý na hlavě. Některý se drbat na hlavě nebudou nikdy, aby nemuseli říct prostě, že skočili na lep někomu. Jasně, jo. Ale všeobecně se o tom ví. Ano. Protože se to prakticky dotýká každého, kdo vlastně je nějaký příbuzný a tak dále. Takže v těch rodinách ty problémy jsou. Že jo? Takže ty lidi to vědí. Ano, lidi to vědí, jsou tam velice, velice agresivní rakoviny a ne jedna, ale třeba dvě, tři v jednom těle, což nebývalo. Jo, a hodně ty recidivy se jakoby rozpoutaly vyloženě třeba okamžitě po zázračním séru anebo v brzké době, takže jako zase jsou tam samozřejmě polemiky, že by se to mohlo stát a nemuselo, tak ale kdyby se to bralo 50 na 50, tak je to šílený. Jako no mužství. Ale já musím říct jenom jednu věc, když se tohleto děje a ty lidi potřebují nějaké rychlé ošetření, operační zákroky, tak najednou zdravotnictví nestíhá, nejsou termíny, musí se čekat měsíce a v tomhle případě, v případě rakoviny prostě je to věc zcela fatální, no ale protože my se budeme obětovat, protože my musíme přece ty prostředky a lidi dávat nikam jinam, no tak prostě umřete pro ten režim, pro ty naše hodnoty, no tak nevadí. Ale hlavně, no. Jako my víme, že tady ten úmysl, Itálie má hodně vysoký počet těch zranitelných, to znamená důchodců,
kteří vlastně jsou jaksi napojeni právě na ty sociální dávky. To znamená, že čím méně důchodců, tím víc stát ušetří. A já bych tady jenom jako perličku řekla, že otec Borise Johnsona, který se jmenuje Stanley, chce osminásobně zredukovat světovou populaci. A podle jeho názoru to bude mít velmi pozitivní vliv na ekonomiku. Tak jenom jako já, jak ty lidé, někteří, jak vůbec, jakým způsobem myslí. To je zajímavé, to by mohl jít příkladem teda v tom případě. To by mohl, ano. No, ještě bych k tomu teda dodala, k tomuto tématu, že je tady samozřejmě, jsou tady i celostátní statistiky, kde bylo prokázáno jako mnoha velké zvýšení jako procentuálně jakoby úmrtí v roce 2021, 2022, 2023, už to jako ještě není samozřejmě jako celostátně, ale už dělá se to vždycky tak nějak těch čtvrt roku, první čtvrt roku už jakoby je, takže tam jako oprti těm létům, a bylo to braný snad až od roku 2007, od roku 2007 byla ta statistika dělaná a je to státní statistický úřad, jo, žádný jako oficiální čísla. Jo, to oficiální čísla, a opravdu jako 21, 22 to začalo mnohem vyšší číslo a my všichni víme, co se změnilo oproti těm létům předchozím v těchto dvou letech. Takže jako zase náhody neexistují. Nicméně ještě teda dodám rychle v minutě, že opravdu je spousta lidí, kteří se právě poškození nedostávají žádné jakoby podpory právě od lékařství nebo od lékařů, od doktorů, zůstávají se svými problémy, které jim nastaly po zázračném séru sami a platí si veškeré specializované různé výčety. Péči, protože samozřejmě některý lidi nedokážou už žít bez různých integratorů, že jo, integrátorů, jako vitamíny a různý prostě další prostředky, že jo. Jo, takže ty samozřejmě musí platit a kolagény, že jo, protože je spousta lidí. Jasně, takže tady ty takovýhle doplňky zdravotní, minerální látky a tak dále, aby vydrželi, protože ta, jak by to řekla, to tělo nemá takovou obrany schopnost po vakcinaci. Moniko, prosím tě, my musíme končit, protože je 59 a předáváme to Zdenkovi Chytrovi, studio Berlín. Takže já ti moc krát děkuju za prýma popovídání. Vás zdravím všechny naše posluchače.